Ahoj, jmenuji se Naďa a vítám vás od dnešního videa a dnešní video bude Coffee Cup a uvařte si čaj, uvařte si kafe a popovídáme se o mým příběhu, jak jsem se sem dostala z Ukrajiny. Myslím, že můžeme jít na to. Toto video jsem se rozhodla natočit na základě vašich otázek, protože pořád mi pokládáte různé otázky, jak jsem se dostala sem do Čech, proč a jak jsem se s tím směřovala nějakým způsobem a jestli jsem měla nějaké problémy v adaptaci k místním návykům a zvykům a tak dále, tak jsem si říkala, že dám to do jednoho videa, až na to možná, jak jsem se naučila jazyk, protože to bych nejradši nechala do jiných videí, abych vám dala i nějaké tipy a triky, jak se nějaký ten jazyk naučit, což pořád a stále dokola opakuju, že to není mojí zásluhou, pozor, já jsem byla hozená do té vody a musela jsem se naučit plavat, takže to není, že bych byla nějaký jako jazykový genius a tak dále, prostě nejsem, jenom jsem se to musela naučit. První. Kde jsem se narodila? Já jsem původem z Krymu a myslím si, že do jisté doby Krym byl takový docela dost no-name, nějaký neznámý prostranství někde na zemi až do té anexie Krymu. Je to vlastně takový malý poloostrov na Ukrajině. Skoro všechny jeho strany až na tu část, kde vlastně se spojuje s pevninou, tak ho omývá úplně nádherný a neuvěřitelný krásný Černý moře. Vyrůstala jsem na Krymu do nějakých skoro 14 let. Bydleli jsme opravdu jednou dobu kousek od moře a neumíte si představit, jak moc mi to moře chybí. Studovala jsem tam vlastně do nějaký 8. třídy, mám pocit. Ano, studovala jsem tam do nějaký 8. třídy, do té doby, než jednoho krásného dne si mě moje milované rodiče, my jsme taková trošku magorovitá rodina, prostě je to náročný, my jsme ho hrozně roztáhli všude po světě, nebo jako po světě po třech státech momentálně. Taková ta typická východní rodina, prostě kde hlava rodiny je jenom jedna a prostě ta to celý řídí. A šťastně jsem žila na Krymu a koupala se v moři prostě a užívala se takovýho toho pubertáckého života do té doby, než se mě zavolali do pokoje můj děda tehdy a řekla mi, hele miláčku, za týden se stěhuješ. A já jsem tak jako koukala a říkám, jako bych viděla třeba kam ráda. A oni už tou dobou s babičkou hodně cestovali sem do Čech a tady se jim to strašně líbilo a rozhodli se zůstat. Tak mi bylo oznámeno, že hele, sorry, Naďo, tamhle za týden sedáš do auta a jedeme do Čech, do Prahy. Bylo to v půlce školního roku, bylo to asi týden před Silvestrem. A bylo mi skoro 14, protože to bylo začátkem ledna ve své podstatě a já jsem v únoru měla narozeniny 14. A umíte si představit ten šok, ten boom, ten wow a teď co mám dělat, prostě je vám 14, škola, kamarádi, já si myslím, mám pocit, že jsem se byla i nějak jako zamilovaná a takovýhle věci. A teď najednou čau, prostě zbal si kufr a jeď. Tak jsem se sem přestěhovala. Upřímně, já jsem se dneska snažila nějakým způsobem vybavit první vzpomínky na to, jak jsem se snažila zvyknout na něco a tak dále. Nemyslím si, že mě to nějakým stylem ovlivnilo. Se najednou všichni rozhodli mi psat. Nejsem si úplně jistá, jestli mě to jako ten začátek nějakým stylem ovlivnil. Pamatuju si, že jsem se tady připadala jako Alenka v říši divu, protože to bylo všechno jinak. Vždycky se směju dost, když vy se stěžujete jako Češi na život tady. Vždycky si říkám, hele, jděte se podívat na Ukrajinu, jděte se podívat na Rusko, protože tohle nejde srovnat. Takže jsme se sem přestěhovali a nějakým stylem mi tady začal život tady v Čechách. Můj mateřský jazyk, taky si často mě ptáte, je v podstatě ruština, protože na Krymu se mluvilo a bohužel i teďka mluví rusky. Ukrajinsky umím mluvit, ale spíš jako hůř mnohem, než bych měla, jakožto je to můj mateřský jazyk. Doma se bavíme taky rusky a to často se lidi tomu hrozně divej. Ano, doma se bavíme prostě rusky. Je to náš mateřský jazyk, je to velmi přirozená záležitost a prostě mluvíme doma rusky, i když ten jazyk už teďka taky vypadá dost divně, je hodně namíchaný do češtiny a tak. Tady jsem začala chodit nejdříve, já jsem chodila půl roku do ruské školy, úplně ruské školy, kde jsme se učili češtinu jako takový prostě cizí jazyk. Potom jsem chodila rok na rusko-český gympl a potom jsem vlastně šla do druháku na český gympl a tam vlastně začalo
moje nějakým způsobem se zvykání na českou společnost a bylo to hodně zvláštní. Pamatuju si, že první půl roku jsem skoro nemluvila, protože já jsem opravdu skoro neuměla vůbec česky. A vy se mě často ptáte na nějakou xenofobii a jestli jsem pocítila ze strany svých spolužáků nějaký, že by mě nějakým stylem nevnímali, nebo to vůbec ne. Já jsem v tomhle musím opravdu poděkovat asi i svým spolužákům z Gimplu. Já jsem nikdy nepocítila nějak, že by mě vyčleňovali ze společnosti, anebo že by mě měli míň rádi. A opravdu jsem to nikdy nepocítila. Já jsem teda chodila na soukromý Gimpl a my jsme se měli tak jako všichni jako normálně hrozně rádi. Samozřejmě ty začátky byly náročné, samozřejmě já jsem tápala, samozřejmě, že se ze mě dělali všichni srandu a používala nějaké jako slovní spojení, které já jsem v životě neslyšela. Ale po půl roce jsem tak nějak začala mluvit, aniž bych to já chtěla a nějakým stylem jsem do té společnosti snad zapadla. Další věc, na kterou vy se mě taky často ptáte, jestli se chci vrátit na Ukrajinu a třeba tam žít, to je vždycky otázka, na kterou se hrozně pousměju. A ne, že bych to myslela špatně vůči vám, že to je blbá otázka, nebo to... To je jako kdybyste srovnávali nebe a dudy asi, prostě... To nejde, nechci se tam vrátit, jezdím tam ráda, teďka jste mohli vidět, když tak vám nechám odkazy na nějaké vlogy, co jsem teďka natáčela v dubnu na západní Ukrajině, když jsem tam byla, protože tam teďka momentálně mám část rodiny. A je to hrozně krásná země, je to nádherný stát, já jsem hrdá na to, že jsem Ukrajinka a stále jsem, nemám vůbec české občanství, takže stále jsem hrdou nositelkou ukrajinského občanství. A hrozně ráda se tam vracím, hrozně ráda si to tam nějakým stylem užívám, protože máte pocit, že tam jste doma a že tam jako kdyby nějakou části patříte. Ale upřímně, já už jsem doma tady víc než tam, já si tam připadám hrozně divně, já si tam připadám, že nechápu ty lidi a ty lidi absolutně nechápou mě. Vzhledem k tomu, že já jsem tady vyrůstala opravdu to období, kdy do vás, nebo to... Ta puberta, která z vás dělá nějakým způsobem osobnost, tak já už jsem byla tady a byla jsem hodně ovlivněna vlastně českou mentalitou a naštěstí jsem měla český kamarádi, nevím, české přítele, já jsem nikdy třeba nechodila s Ukrajincem ani s Rusem a tak nějak jsem zapadla a tak nějak se mi to hrozně líbí, samozřejmě nějaké rozdíly tam jsou, ale... Myslím si, že jsem prostě tady doma a hrozně se tady dobře cítím a hrozně mám Českou republiku ráda a nevyměnila bych jí za nic. Neměnila bych. Možná dál někam se posouvat samozřejmě. Nebráním se tomu, ale prostě na Ukrajinu anebo do Ruska to je krok zpátky a tam já už nechci. Nepotřebuju. Takže tak. Taková cesta z Ukrajiny jsem byla. Není v tom nic zázračného, není v tom nic, co by nebylo normální. Často se mě ptáte, jestli to tady někoho mám z rodiny, já tady mám sestru, mám tady bráchu, mám tady babi s dědou, který teda jako sem tam cestují, ale většinou jsou, jako naše základna je tady skoro v Praze. Rodiče mám různě tak jako rozprostřený po státech jako východních. Takhle my se tu žijem a já jsem... Víte co, to jsem vám ještě chtěla říct, protože můžete se na to i ptát. Já jsem například byla hrozně ze začátku naštvaná na své rodiče, za to, že to se mnou udělali, za to, že se mě vlastně nezeptali, jestli chci někam jet. A postupem času jsem přemýšlela nad tím, že vlastně, ačkoliv se tomu bráníme a ačkoliv myslíme si, že rodiče nám nerozumějí a že vlastně nic nechápou, tak ve finále já jsem jim teďka za to strašně moc děčná, za to, že mě prostě se mě neptali, protože já bych určitě řekla, ne, děkuju, nechci, že jo. Myslím si, že jsou věci, které v tom životě mají za vás vyřešit rodiče a já jsem jim za tohle hrozně děčná, že mě normálně čapli, posadili, my jsme se měli autem, posadili mě do auta a řekli, hele, prostě tamhle čau, nazdar. Já bych to odmítla určitě, kdyby se mě ptali. Stala bych na Ukrajině, anebo respektive na Krymu a musela bych zažít všechno, co se teďka tam děje. Nic moc příjemného mimochodem. Takže tak. Takže takováhle moje cesta z Ukrajiny sem. Doufám, že se vám toto video líbilo. Je to takový, já nevím, upovídání o ničem. Když tak se mě ptejte,
jestli máte nějaké otázky a já možná natočím pak nějaký další video, třeba mě napadlo dneska, že bych mohla natočit nějaké rozdíly v mentalitě, což nějaký jsou. Moc vám děkuji za to, že jste u dnešního videa byli se mnou. Dávejte palečky nahoru, pokud se vám líbilo, pište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte, o nějakém přestěhování a o nějakém prostě tady vyrovnávání s nějakou společností. Mějte se krásně, uvidíme se ve čtvrtek u dalšího videa. Pa, pa, pa.